Vidíte, pěkná košilka, no ne? To je pěkná košile, to se mně líbí. Já budu teďka nosit samý košile asi. Protože mi to sluší úplně jako perfektně. Mně teda sluší samozřejmě jako všechno. To vůbec jako je bez debat. Ale košile s límečkem. Jako čau, Sparta. No, už jsme dlouho neměli ASMR, tak až budete mít zájem o ASMR, tak řekněte, dáme se do toho. Klidně, mně to je jedno. Jako nahned. Tady čtu, hele, to je strašně zajímavý, tady samá mrtvola normálně. Tohle to je kniha, to není vůbec tak romantický, jako ten film Schindlerův seznam. Tohle to je krvavý, krvavý, krvavý. Krvavý, krvavý. Ježišmarja. No a už tady máme ASMR. Ahojky, čauky, Milošku. Ty taky vůbec nic jiného neděláš, než jsi tady jako já, viď? Je prča s tebou taky. ASMR, ASMR, tralalalala. Jo, tadyhle, chra, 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 chra. Já nevím, jak se máš ty, já jsem tak průměrně. Tady se mě Sparta ptá, jak se mám. Hele, jako, úplně normálně, jako nic moc teda. Není to teda žádnej, jako, jo, jako, tohle. Ale víte, co zjistuju? Tak napiši Patriot tu question. Napiš. Heleď, víte, právě přijel. Aha, to bylo jasný. Takže už přijel. Běž, jo. No, běž. Běž, běž. Tady máš 40 korun. No, tak. 6, jo? No tady vždycky tak. Vždycky tak. Přijel. Parlez-vous français? No. Je ne regrette rien. Hele, když ti Francouz řekne, že jsi imbecil, imbecil, tak parlez-vous, je, bonsoir, ce soir, je t'aime, mon amour. Takže asi tak, Ivuško, ahoj, igen, to je maďarský, igen. Igen. Aj, laj, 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 laj. Já se musím krýt, aby na mě neviděli. Dobrý, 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 dobrý. Hej, kdo přijel? Přijel známý. Tak, jeden mu tam nadával a on řekl, že není poradte s ním. A já jsem tam napsal. Maďarský. Patriot píše. Ty jsi něco napsal. No tak to jdeš do kriminálu. Normálně. Půjdeš do kriminálu, hele, Patriot. Tady se nechodí do kriminálu, když někoho zavraždíš. Ne. Tady musíš jít do kriminálu, když napíšeš svůj názor na ten. Napíšeš svůj názor. Bonjour, études français, l'école, ça va? Ça va, comment ça va? Comme si, comme si, comme si, comme ça. Tu ne comprends rien à l'amour. Restez toujours, papa, papa. Tak nevím, jestli podá trestní. Nemůže na tebe podat trestní oznámení, řekneš, že se ti dělá špatně při té kombinaci žlutá a modrá. Že to máš jako od narození takhle, že se ti z toho dělá špatně. Bonjour.
Mesdames et messieurs. No, heleď. Já si myslím, že to ještě okecáš. Je, Slavia. Slavia je tady. A Sparta. Máme tady jak Slaví, tak Spartu. Máme tady Fildu, Čauky. Tak, no, tak to je hezký tohleto. Opravdu jo, Slavia a Sparta, to jsou taky, to je naše parta. Mm-hmm. Jo, po čem jsme se to bavili? Hele, musíte si dávat pozor na to, co říkáte. Já si taky musím dávat velký pozor na to, co říkám. Například si musím dávat pozor, že říkám fakta. Faktem například je, a to já musím opakovat furt, fakt je, že Karel Marx byl Žid. Tak, na čaj ne, já píšu, jo. Karel Marx se narodil v rodině Jo, čili to, co to chci říct? Jo, narodil se v rodině toho, nějakého takového to. Že jo, děkuji Ondrášku, ty jsi taky okouzlující. Žitým. Hele, víte co, mě by zajímalo, to, jak to máte s těma homosexuálama. Vy si myslíte, že nikdo na celém světě nebydlí jenom homosexuálové? Hele, ty kuky. Jako, vy si myslíte, že tady na tomhle světě jsou jenom homosexuálové? Já si myslím, že ne. Jsou tady i normální jiný lidi, všelijaký různý. Ano, Honza, děkuji, jsem kouzelná, taková nejkouzelnější, ha, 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 nejlepší, nejkrásnější, dávejte lajky, ahoj, user, číslo 5, 6, 7, 8, jaký nevím, Karič, čau. Ta-da-da-da, no, takže, jak on se jmenuje, rabín, jo. Karel Marx se narodil v rodině rabína. A rabín, jak víme, to je Žid. Čili, Patriku, nikdo nemá rád komouše, ano, a máš pravdu. A všichni komouši, co si vymysleli komunismus, byli Židi. Tak, tady to máš, ano. Je rozčarovaný. Z vás se bojím něco napsat. Ty jsi rozčarovaný ze mě? A ty jsi byl někdy začarovaný, teď jsi... Ano, jsou to židobolševici, Patriku. Přesně tak. Přesně tak. René Bartoš, to je asi nějaký imbecil. No, takže co na to řeknete, když se dozvíte, že všichni komouši, co začínali ten komunismus v Rusku, byli Židi. Beria byl Žid, Trocký byl Žid, Karel Marx byl Žid, který napsal ten Kapitál a tohle to všechno. Co na to teď řeknete? To je překvapení, no. Bylo to, všichni to byli Židi. Jo. Čili si vymysleli, Židi si vymysleli, KGB si vymysleli Židi, Gulag si vymysleli Židi, slovo nacismus si taky vymysleli Židi. Takže asi tak. Mm-hmm. Teď jsi překvapený. No. Nebudu psát dějiny, ty už napsal někdo za mě. Ahoj, Lauro. Dějiny se píší sami. Dějiny jsou už napsány, stačí to číst. Musíte si ty dějiny, ale prosím vás, taky přečíst. Když už to někdo napsal, dal si s tím tu práce, tak si to taky musíte přečíst. Pamatujete si, no vy si to nepamatujete, vy si pamatujete úplný hovno, ani nevíte, co jste měli včera k večeři, že ne? No tak, já vám něco řeknu. Já vám to řeknu normálně na rovinu. Mhm. Pamatuje, ne, já se furt musím opakovat, I am very sorry, já se furt musím opakovat, no to je hrozný. Víte, co to je?
To je, když je. Když jsou Vánoce, tak lijete ten olej do vody. Teda olej, olovo. Olovo, to je tak stejný. Olovo. A mně se povedlo, Ondřeji, děkuji. Mně se povedlo normálně tady takhle vyolejovat ve vodě tohodle toho lva. Normálně jsme to tam nalili a on se z toho udělal tady jelen. Teda lev. No, takže tak. Je to lev. Ano, ne práce, práci, moravo. A kuda ty vy tak charašo znajete rusky? Já učila v škole. Karl Ruprecht. To zase jako úplný rasisti tady taky nejsme. To zase jako odsaď, pocaď. Jo, to ať jsou, jaký jsou, nemůžeme nikoho nikam posílat. Protože víme, že genocida je špatně, apartheid je špatně, vraždění civilistů je špatně. To doufám víte. No, hele, pojďte se bavit třeba o kosmetice nebo o žvejkačkách. Už vám někdy někdo dal takhle žvejkačku? Víte o tom, že v parku si nemáte od nikoho nic takhle brát? Jo? Nemáte. A toto si neberte, protože to jsou všechno úchylové v parku. Nechoďte do parku, holky a kluci, vůbec jako. Takže, no, to by mohl být znak Peugeotu. Co myslíš, mám příbuzný nebo už matka zemřela? Zemřela matka a do hrobu dána. Janička po ní zůstala. Moje maminka už zemřela, takže v podstatě příbuzný. Já jsem černá ovce rodiny. Takže množné číslo, aha, nevím vůbec, o co jde. Lali, la, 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 la. Takže Ondřej je překvapen. Ano, to prostě, přesně já rozdávám tak. Ondro, na to si dávej pozor. Za to dostávají chlapi normálně 3 roky na tvrdo. Heřmanice, uranový doly a tak, všelijak, jo? Těch kriminálů je tady dost. Na pankráci, na malém vršíčku sedí tam taky Ondřejíček. Ne, to já mám věštím jenom přes noc, v noci. Líbilo se ti, jak bylo věštění? Budeš komplikovaný, chceš taky něco vyleštit, teda vyvěštit? Oh God, vy jste takový komplikovaný všichni tam. Když spím? No. To se radši zeptej spíš, s kým spím. Krásný to bylo, no tak budu zase, jo. La li la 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 li la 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 la. Já vám zaspívám, víte, co je hrozný, já v rádiu furt poslouchám to, já chcem vyvěstit, či neprepadněm na konci roka. Věštění mi stojí, věštění stojí normálně 50 růžiček. Ano, tady Dany, děkuji, Dany napsal, vy blokujete jak za židobolševika. Říká se židobolševik, protože oni to všechno byli židi, to je v prdeli fakt. Já když jsem se to dozvěděla, tak jsem si říkala, kurva, teďka už chápu, proč neměl nikdo rád ty komouše. Ještě, že, hele, Američani nemají rádi komouše, Češi nemají rádi komouše, nikde po světě nikdo nemá rád komunisty. To je prdel, co? No, je to takový strašně zvláštní tohleto. Ale my jsme volili teďka komunisty, protože už tam mezi nima nejsou ty... Je to už všecko jinak, už je to úplně o něčem jiným. Už jsem vám tady říkala... Já se furt popakuju, to je strašná sranda tady. Už jsem vám říkala o těch procesech s Ludmilou Horákovou, paní Horáková. Aha... Žiju v bývalém židovském getu, jsem také žid, za domem mám synagogu. Já ti odpovím vtipnou historkou. Byla myš ve stáji. Tam obrovský
obrovský koně. A myš s myšákem porodila tam myšáčata. A myšáček kouká, je, bude ze mě taky ten kůň. A máma mu říká, ne, ty budeš jenom taková obyčejná šedivá myš. Takže i když žiješ v getu, jsi pořád jenom taková obyčejná šedivá myš. I když tam máš synagogu, můžeš tam chodit každý den. Ano, domčo, ano, volila jsem komunisty, protože už to nejsou ty komunisti, co to kdysi byla. Bylo, byli. Sevíku, já beru všecko vážně. Sevík se mě ptá, já si nikdy na nikoho nehraju. Já v podstatě cítím v sobě ten romský, jak mě to táhne do lesa. Já si tady potom udělám takovej kemp. Udělám si tam ty, jak se jmenujou, bohýnek. A to budou nasraný, hele. Oblíknu si romský šaty, nemyslete si, že se neumím oblíknout. Ale víte, co je zajímavé? Když já... Ahoj si, Mirko, ty jsi sladká, děkuji. Když já tady chci prezentovat ten svůj romský pocit, tak je to špatně. Ale když si Romka nabarví vlasy na blond, to nikomu nevadí. To nikomu nevadí a vypadá to opravdu jak štětky, teda opravdu jako, no to teda, sorry, jako když má teda Romka, jo? To ještě řekněte, že se vám líbí Romka, která má blond melír, hele. Tak to je trapný teda, to je trapný. Takže oni můžou a já nemůžu, jděte pryč. Je... Já si tam opeču, ani nevím. Mě byla aj placková blondci, nevím. A kam jako mám vypadnout? Abyste mohla tým dětem otvárat oči. Lauro, děkuji. Jo. Když víš, co je problém, můžeš otvírat oči lidem, kteří o to mají zájem. Ale když je někdo slepej a hluchej, to se velice těžko otvírají oči. To se mi otvírá kudla v kapse. Lehčejc než tohleto tady. Rozumíš? Už se na mě těšila, to je hezký. Čaje, čaje, čaje. Hej, alalalale. Co je na tom? Ty si dej i balgín a běž si lehnout. Já furt chodím na Facebook, občas tam chodím. A co je tím, že nejsem Romka? Mám jet do Romaland? Hele, existuje nějaký, možná Rumenia je Romaland. Když oni Romové přišli až z Indie, nebo z který tam, odkaď to tam, že jo? Mám jet do Indie? Nebo kam? Asi. Nevíš, viď? Neví, on neví. Kam se chystáte? Nikam se nechystám, prosím tě. Kočovníci, ano. Yeah, Ondřej, I love Ondřej. Ten je krásný. Co pak tam píše? Tak, Ondřej píše, iPhone 13, ty to je frajer. Bardotovou má rád, Bardotku a je z Nymburka. Tak to je krásný. Ondřej, to jsme tak rádi. Dej sledování, ať ti neujde moje vysílání. To tě povznese. Ondřej má iPhone 13. Lidi, teda opravdu. Já děkuju Jeníčku. Víš co, Jeníčku, ty jsi skvělej. Musím ti říct, já jsem strašně ráda, že jsme takhle v kontaktu úzkým. My jsme s Jeníčkem takhle. Takhle normálně, takhle. Takže Ondřej, no. A normálně má rád Bardotku z Nymburka, tak to je krásný. Děkuji, hezky zpívám, ano.
Ej, la, la, la. Už máš 15, tak si to oprav asi, ne? Tady roznášíš tady hoaxy. Tak si to opravím, ne? Tak si tam nepiš si ani 15, napiš si 17. Bych si napsala já. Dej sledování, Patrik taky, dej taky sledování, proč bys nemohl? Patrik, kudy jsi to šikovnej kluk? Herko, kde mám zase tutu? Já hledám furt něco, hele, taky furt se v životě hledáte. Víte, co je strašný? V různých takových těch, jako to, furt píšou, najdi se. Já se hledám od rána do večera, nic. Nie jsme Indie, jsme i co to plácáš, Darino? Ježíši Maria, Darino. To je krasrání akorát tak. To jsem, co seš, viď? No, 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 no. Kdy máte nějaký koncert, ani nevím, teďka furt pryč. Laura, la, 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 la. Odpojuje se, český blb. To je strašný, jak může někdo se nazvat dobrovolně českým blbem. Takže vidíš, ani ti to nemusím jako nic. Kde já mám ten svůj, tady ten? To není normální. Ale hele, mám hezkou košilku, to mi někdo dál. Nemůžu si tě vzít, jsi moc komplikovaný. Na, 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 no, no. Hele, ano, víme, jak vypadá žid. Žid vypadá tak, jako Arab někde tamhle z prdele světa, jako Afgánec nebo to. Nebo tak něco. Mají takový klofadla, klofáky, černý vlasy většinou, teda často, ne vždycky, ale často. Uděláme si ASMR. Český blb to nevydržel. Tak to je smutný. Radistka, ano, jsem radistka, poslouchám rádio. Tak ne, ne, není vypraná, ne, není, není vypraná, ani nevím, hele, vůbec nevím, ale teď to budu nosit asi 14 dní, to prostě nesundám, denodenně. Takže nevím, kdy mám koncert, furt někde něco je, nevím. Super děti, ano, Káťo, je to tady skvělý. Ano, Patrik se našel. To jsme rádi, že se snažil. Tak dej sledování, Patriku. Hergot, já tady furt něco hledám. Aha, tamhle to je, ono to je na zemi pod stolem. No tak to je blbý tohleto. To je blbý, když vám pod stůl něco padá, co? No, takže já vám představím svoji lupu. A než se začnete ptát, na co to je lupa, tak si odpovězte sami. Lupa je na co? Na koukání. Nevím, fakt, lidi opravdu jsou úplně imbecilní. Měsíc. Co? Bude konec světa za měsíc, jo? Ano, miluje to tady. Káťa je milovnice. Káťa je milovnice. Vždycky si najde aspoň chvilku. Káťo, já ti můžu říct, každý chvilku tahá pilku. A ty jsi, včera to bylo? Včera si pilovala, pilovala, pi, pi, pi. A my budeme dávat kuřátka domů. Tak vám ukážeme kuřátka. Už to tady pípuje. Už to tady pípá. Už jdou domů. Už je zima. No tak, už jdou spinkat. Tak, to je vždycky událost. Jo, podívejte se, nezvětaví, užvaný jsou. Musíme je dávat domů spinkát. No jo. Jo, takže kdybyste chtěli, tak si to zajít do... Peep show, ano, je to peep show. Musíme je rozdělit, aby se neušlapali ty blbci, to jsou takový kreténi. Mají takovou tendenci se šlapat po sobě, jo. Pojďem, podívej, ukaž se. Hele, ten má, už má ten, to bude kohoutek, už má
ten, jak se jmenuje, víš co, Řebínek. To je kluk, tohle je kluk, kouká na vás. Tak. Jo, to je slyšet, to zve jako... To je... Ne, inkognito tady nic. Ve čtvrtek přijede Axel. Přijede autem přes Polsko. Jo, autem, no, má auto to po té svý bábě. Ano, to jsou chráněný, ano, ano. Neřví. Oni rostou ale strašně rychle. To je tohle. A tohle to je ten orlovák. A tohle to je oblíbenec. Orlovák, nebude. No. To bude asi kluk taky. Vypadá to. To je mazlík. Mazlík. Tak orlovák. On má takový jiný zobáček jako orlíček. No. No. Není utiskovaný. Hele, hele, tamhle vylejzá. No. Svým ucha. To jsou rozjetý jak to. Ty nejří. No jo. No a tady dnes, tady máme líheň. A musí být 38 stupňů minimálně. To je jako spaceship, Enterprise. Tady druhá líheň. 38.1. No a teďka dělá právě. No. Jo. Takže bychom mohli potom udělat něco. Potom někdy, jo. No, takhle dělá. Jo, jo, jo. Takže to potom někdy uděláme. Bílej a černej, jo? Uděláme nějaký videjka. Nezvy už, opravdu, to je sebu. Chlupatý co? Nemá, má ráda zřejmě chlupatý. Aha. Bílý a černý, no, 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 no. Jo, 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 že bude. Budou dělat dva. Já jsem viděla takový legrační videa, že kuře dělá takhle a někdo za něj mluví, jo, za ty slepice, to se mi strašně líbí. Jako, no, takže uvidíme, jestli se nám to povede. Takže ve čtvrtek, Káťo, ve čtvrtek přijede ten Deutsch, z Deutschlandu ten Deutsch, ten Axel. To zase bude, ty krása, jsou rozkošný, no, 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 no. Heleď, to zase bude... Oh, voltrava, protože on bude vyžadovat pozornost. Ten, víš co, no, když ty lidi, víš co je hrozný, já potom nemůžu si vysílat. Ty lidi chtějí pozornost a furt otravujou. Ježišmarja, mě tak ty lidi serou v podstatě. Ahoj, Sofinečko, čau. Šárku zdravíme. No, to zase bude v alejích na blito. Hele, víte, co by mě zajímalo? Když je třeba to LGTV, ten pochod, to taky je asi na blito v aleji. Hele, nevím, jak tady dlouho bude. Já se nikdy neptám, jak tu kdo dlouho bude. Co vydrží, to vydrží, rozumíš? Je paní Mono, dobrý večer. To asi se dějou věci tam u vás. Ale slyšela jsem, že vyhrává ADF. Ne, žádný duel nebude. Já nebudu nikoho brát, protože já to potřebuji stáhnout. Paní Mono, budu mít veselo. No, já nepotřebuju mít veselo. Paní Mono, AFD vyhrálo, ne? Tam v Německu, aspoň teda ve východním Německu. Druhá, aha. A první je co? CDU zase furt pryč, ty kreténi. No, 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 no. Aha, Denny je vtipnej, poslouchejte. LGTV mám doma a barev jak na duze. Mám se začít bát. No, CDU. No, to je strašný. Christ Demokratische Union, ne? To jsou taky hovada, to je strašný. Ach. Zdeníčka Šilhanová, ta je milá.
ta je milá, přijde zleva a je milá, viď? No je, ta je krásná. Zdeničko, moc tě tady vítám. Nauč se chovat, jo, Zdeničko. Sofinečko, já jsem volila číslo 26. 26. Ale víte, co jsem si tak říkala do prčic? Kdyby, mám se průměrně. Helejte, kdyby se lidi, tak jak se chovají tady, chovali na ulici taky tak. To bych chtěla vidět. Tak Šárka by to napsala a já bych jí normálně jednu tak majzla přes tu její tlamu, nevymáchanou, že by si hnedka sedla na tu prdel svou. Viď, Zdeničko? Takže asi tak, nauč se, Zdeničko, chovat, jo? To, jo, chápete to, jo? Gejdušová. Ano, no počkejte, po žních půjdete všichni k Turkovi. Germany má 34 politických stran, teď mi tady taky, tady jich je taky plno, strašně moc. Takže tak, Turka je strašný. Takže velký špatný. Zajímací, no, zajímavý, no. Tady lítá mi tady furt moucha, ale že by to bylo zajímavé, víš co, jo, prostě přijde tam, vidí někoho držku a hned bez ničeho, aniž by toho člověka znal, okamžitě ho napadne a ten člověk by mu rozbil tlamu. Hele, naštěstí si volil Turka, Turek pro vás nic nezařídí, děti. Turek pro vás nic nezařídí. Co? Sofinečka se ptá. Byl vám v životě k něčemu povrch na, a objem hranolu? Určitě. Určitě. Když jsme kupovali cukrový homole, tak určitě, no, ten vám nic nezařídí, jako vůbec, ten Turek. To je úplnej nic hrozný. Takže Turek, zapomeňte na Turka. Zapomeňte. Přesně, Turek ne, Martin. Rozumíš, to je další zbytečný člověk, který pro lidi neudělá nic. Jako takový. Takže SPD, já už jsem nevolila SPD, mě SPD naprdlo právě, že tam dali Petra Macha. To ne. Petr Mach není tvář SPD. A vůbec jako to SPD jde nějak do kelu, protože co s tím? Co s Petrem Machem? Rozumíš? Co s ním? Vůbec nic. Petr Mach je totálně zbytečný, komplikovaný, je taky zbytečný. Takže. Marto, čau, jseš tam taky. No, Okamura končí, jde tam Turek. No, nějak to prostě, nevím, nelíbí se mi to, no. Ale kdyby se mě zeptali, ano, to jsou fakta, kdyby se mě zeptali, Zuzanu Majerovou jsem volila Macha vůbec, no. Medium. A Takže tak, no. Takže si teďka, kdo chce si popovídat, můžete si tady se mnou koupit si odběr. Tady Helunka, to je taky Helunka, umíš si představit, že se my dvě potkáme někde na ulici,
Já nebudu nic říkat, tak ty ke mně přijdeš a řekneš, paní, vy mě sedete už od pohledu. To já mám vždycky chuť, když vidím ty tlustý, ženský s tou prdelí, jak, nebo takový opravdu úplný kretény a tak, tak mám taky chuť přijít k ním a říct, paní, vy byste neměla vůbec chodit tady do penáče si cokoliv kupovat. Vy už byste neměla žrát aspoň tak půl roku jako vůbec nic. To mám taky chuť. No. Helunko, ty taky asi, viď? Helunka taky na tom jede. No, jo. Však lidi, jo, Helunko. A já nevím, kdo tě sere, teďka nevím, kdo, jestli já, nebo kdo, nebo Petr Mach. Kupte si abonomá, kupte si odběr, ať se můžeme o tom domluvit. Kdo tě sere, Helunko? Teďka nevím, koho myslela. Jestli myslela mě nebo Petra Macha. Ale spíš asi myslela mě. No to je jedno. Helejte, to je jedno. Kupte si abonomá, protože tím mě podpoříte jako velice. Velice mě podpoříte. Jenomže vy mě nechcete podpořit, no tak to je špatný. Tak to je velký špatný. Káťo, to je velký špatný. Ondrej, děkuji. Děkuji taky za sledování, samozřejmě. Tak asi to Helunka nemyslela mě. Helunko, to asi nemyslela mě, že ne? Helunka asi nemyslela mě. Já to teda odevřu pro Helunku, aby mohla napsat komentář. Asi ne, já doufám teda, že nemyslela mě. To bys mě naprdla teda. Helu, máš to odevřený, můžeš napsat, koho si myslela. Kdo tě sere od pohledu. Mě serou od pohledu ty tlustý ženský. To vám teda můžu říct. Tlustá prdel, to bych je nakopala do té tlustý prdele, opravdu jo. Teďka vyhrála asi 200 kilová. Takže myslela jsi teda mě, jo, Helunko, myslela jsi mě, nebo koho? Protože Zdenička Šilhanová, ty táhni vůbec. A jsou to prasnice, no, tlustý, to je strašný, já to nechápu. Jako opravdu to nechápu. Mirečku, dej sledování, jo. Mirek SK. Slovenská KK SK. Jo. No tak, jako vy, no a ještě to o těch tlustých holkách. Přesně, Helunko. No. Já nevím, jestli si... Tenhle ten chlap, ten je strašně zajímavý. Teda no, tak ne, pro vás, no. Naprdla, viď? No, já jsem si říkala, koho to myslíš? No, 200 kilová svině, no hrozný, hele, Mirku, Mirečku, dej sledování. Helunko, já se ti omlouvám, já jsem neviděla, koho myslíš, rozumíš? Helejte, poslouchejte, ticho tam už, opravdu. Teď se člověk nedostane ke slovu, vlastnímu. Neslyším vlastní slovo. Makro, čau. Takže myslela si mě, jo? No ještě řekni, hele, Helunko, budeme si chvilku povídat. Je zajímavá. Tobě se líbí, když někdo váží 150-200 kilo? Tobě se to líbí? Ještě řekni, že se ti to líbí, když někdo váží 200 kilo. Já když si uvědomím, jak to srdce, ten pajšl, ty klouby, ta cukrovka, ten, já nevím co, všecko, jo. Ty, jak se to jmenuje? No hrozný, hele. 200 kilo. No. A oni to, víte, co je hrozný? Hrůzostrašný na tom je, že oni to podporujou. Oni to podporujou. Aha, Mireček pracuje na pitevně. Znala jsem jednoho muzikanta, ten hrál na bicí a normálně pracoval na pitevně. Jako regulérně. Aha, jestliže naváží 200 kilo, i se zla... Hele, podívej se, jeden tenhle ten zlatý prstýnek, to jako... To by musela mít takovou tu placku, 12-kilovou, jakou nosí tam ten rom.
Rozumíš? Ten má takovouhle placku zlatou, ale víte co, mně se to nějak nelíbí. Mně se to nelíbí, protože on s tím tak jako, víte co, jo? Není to ono, není to přirozený. To já, když si oblíknu něco, tak to je takový přirozený, jo? Ale on je takovej nepřirozený, ten Rom. A pak tam je ještě jeden ten, jak on se jmenuje? Král Pablo. Pavel. Ano, včera jsem byla přirozená až, přesně tak. No, teď já umím být přirozená. Teď já v podstatě, jo, to jsem já. Teď Káťa mě zná. To jsem přesně já. Takže jako opravdu, jako ty ženský, co váží 200 kilo, já bych to zakázala, tohleto. To by mělo být zakázaný normálně. Trestný by to mělo být. Trestný, zakázaný. Povolená by měla být určitá váha. Mezirasové konflikty a hádky vám jdou. Já že dělám, no co teda, no, teď jsi mě naprd. Ano, Ondřej by je dával do vězení, ne, já bych je nechala někde pracovat, na poli, v tom družstvu, tom. Káťo, taková 200-kilová, ta, jak se to jmenuje, není nemocný, je jenom rozežraný, Helunko. Ten člověk je jenom rozežraný. A protože žere, tak z toho je potom nemocnej. Čili, jo, jestli chceš být zdravý člověk, tak žer zdravě, nepřežírej se, cvič, choď, pracuj. Ne, že vážíš 200 kilo, to je výmluva tohleto. On je nemocnej. Ne. Jsou nemocný proto, protože žerou. To jsou na to normálně ty důkazy, na to jsou důkazy. Že to jsou prostě lidi, kteří by měli držet dietu a nic, serou na to, rozežraný. Haranti nic, co by? To je nemoc od příboru. Když jsem se včera hádala s Romem, tak jsem vám moc fandil. Děkuju ti, Dani. Tady u nás haranti dobrý, je jich tady plno, furt chodí sem tam. Co potřebuješ, Kubiku, vědět o těch harantech tady a o těch spratcích? Nic, tady nic novýho, dejte sledování, hele. Mirečku, tak děkuji za sledování, vidíš to, umíš to, no tak co? Přesně, to je jako ADHD, dřív si byl blbej, přesně tak. Ano, byla jsem taky, ale já jsem byla úplně jiný harant, slušně vychovaný spratek a ne jako tyhle ty spratci teď. Hulí to, dělá to jenom ostudu všude furt. Musím trošičku tady, že jo. Děkuji, uživatel, že sledujte to tam. Přesně, hrozný, opravdu, jako... To nemáte šanci tohleto pobírat. Ahoj, Bambulko, dobrý večer, zdravím taky. No, ne, takže prostě tak, jako ta propagace těch, ta je krásná, to je hezký, má krásný šanty, Nováková, Bambulka. Ahoj, jsem Betty a chtěla bych 100 followerů. No, ty už dávno máš. Tak já nevím, 100, tak napiš 1000 asi, ne, to máš asi špatný, máš ta, ne, chybí ti tam nula, ne? 1000 followerů, ne 100. Musíš napsat 1000, ne 100, Bambulko. O jednu nulu. Fetujou, přesně tak. Vykrádaj, přepadávaj babičky v parku a tak, no hrozný. Lucinko, přijede mi chlap. Přijede mi chlap, Lucinko, z Deutschlandu. To nechceš. Lucinko, až ti bude tolik, co mě, tak budeš ráda, když tam nikdo nebude tě otravovat. Opravdu, jo. Lucinko, vzpomeneš si na mý slova.
A řekneš si, Ježišmarja, co já bych za to dala, kdyby už konečně všichni, teď oni furt jenom loudějí, furt jenom ty ruce, furt takhle, nemůžeš si v klidu přečíst knížku, nemůžeš dospat, nemůžeš nic, to je strašný opravdu s těma chlapama. Lucinko, nechceš to, nechceš, ne, Lucinko, až budeš velká, tak to pochopíš. Jaká je to tragédie? Ach jo, hrozný. Fetky, no jasně, to je taky familie tohleto. No, ona taky je tlustá, no. No co? No, nic. Každý tlustý jak prase tady okolo. Pak tady byly takový krásný dvě, byly sestry, oni to ještě furt jsou sestry. Nemůžu to točit, nemůžu. Neporvala jsem se ještě nikdy. Ne, on se jí, já ne. Tak tady byly takový dvě sestry, vypadaly krásně a do roka a do dne byly tlustý jak prasata. Opravdu obě dvě jsou tlustý, macatý, vyžraný a to jim je 21, 2. Já neříkám, že nikdy, ale zatím jsem se nervala. Třeba na to dojde, přijeď, porvem se, Dani. Můžeme se kočkovat. Kočko, Dan. Bože můj, to je hrozný, když vám přijede na návštěva. A nejhorší, že nevím, kdy odjede, teď já tady nebudu moc bejt s váma, mě se po vás bude stejskat, budu mít absťáky, budu nepříjemná, ale pojedeme, víte co, my pojedeme na zmrzlinu s ním. Ne, nechceš atomovky. Já si myslím, že atomovou bombu nechceš. Kubíku, nechceš. Já tě můžu ujistit, že nechceš. Ano, přesně. To je jako kdybyste si otevřela hospodu a začali chodit hosté. Oprus. No. Jsou to hormony. U žen hrají velkou roli. Já jsem celý život hubená. Ano, jste hubená. Ale určitě nesežerete paní Mono, jo, k obědu, guláš se 6 a se 7 a 8. Ano, Kubík je vtipnej. Vyhladit lidstvo je jediná možnost, nebo se vyhladíme sami. To je dobrý nápad, vyhladíme se sami. Já vyhladím tebe, ty vyhladíš mě a bude po prdeli. Tak, no. Ano, guláš se 6 je zlatý, no. Já nevím. Guláš s jedním a jinak nic, anebo vůbec. Chleba s máslem a tím to končí. Jeden. A pak meltu. Ani ne čaj, ani kafe. Meltu. Hele, pila vaše babička meltu? Ano, samozřejmě, paní Mono, lidstvo se likviduje samo. Lidstvo to má naprogramovaný, aby se zlikvidovalo samo. To je takový optimistický na tom, že se vůbec ani nemusím, tak jít a hodně ovoce, tak to je pěkný. Tak to jsme rádi. Ach, bože můj. Ne, tak to už vůbec ne. Já pila bílou kávu. No, ale melta, to je zase něco jiného. Tamhle v 7:15 máma jde taky macatá. Oni na sebe ty lidi nedbají. Opravdu nedbají na sebe, paní Mono. Nedbají. Mají vždycky tak minimálně 20 kilo nad váhu. 20 kilo, kdyby schodila, vypadá hned jinak. Ne. Ano. Chleba s máslem a pažitkou je nejlepší na kocovinu. No. Já si pak hnedka asi dám takovou nějakou topinečku. Asi si tady něco potom k večeři dám, i když jsem strašně přejedená, protože jsem měla pečený brambory. Duše je důležitější než vzhled. Tak to se musím tlemit, hele, Ilio. Ilio Iliči, Ilio Iliušine, hele, Iliušine, neser, hele, vole, fakt, neser mě. S těmahle blbejma kidama, jo, duše je důležitější než vzhled. Kde to žiješ, Iliušine? Ježíš Maria.
To snad není pravda, ty vole, fakt ne. Vajíčko s kečupem, jo. Nemá pravdu, nemá pravdu. Postavte, hele, krásnou holku a hnusnou holku. Tak, a teď vás chci vidět. No, nemá pravdu, nemá. Když lidstvo nemůže, autogenocida pomůže. Ano, autogenocida pomůže. Hele, prosím vás, jediný, na čem záleží, je vzhled. Postav jednu, postav druhou a obě budou mlčet. Nikdo neřekne nic. A uvidíte, komu budou otevírat dveře, na koho se budou usmívat, komu pomůžou s taškama. No já jsem štihlučka, protože já nežerjem, víš co? Já zožerjem ledačo, ale tu doma nič nemáme. Hlavně nejíme čokolády už skoro vůbec, piškoty, sušenky, Coca-Colu nepiju. Prostě, no tamhle ta je hubená. Takhle to má vypadat, baba. Vyschlá jedna. Teda ne, že jako dobrý, no. Furt lepší hubená než studená. Jo? Takže takhle. Tohle není žádná tlustěžka. Jo? Jde se psem na procházku, čokl. Požijte si čokla. Kde je ten čokl? Půl tam láhá. Jo? Tak. Ale měla by chodit rovně, baba. Narovnej se, babo. Rovně. Ne jít rovně, ale narovnej si záda, babo. Asi bolej záda. Jo, takže to chce prostě chodit tak trošku vznešeně. Rozumíte? Jako rovně. Tak jako dáma, tak jako prostě rozumíte. No a hlavně taky si musíte zacvičit. Musíte cvičit. Vy necvičíte. Jste líný jako prasata. Ne všichni, ale často. Skoro všichni. Teďka jsem přišla na Marto. Mám pro tebe další krásné cvičení. Ukážu vám ho a budeme se loučit. Protože já tady taky nemůžu být každý den furt pryč od rána do večera. Takže vám ukážu cvičení. Tak, takhle si lehnete. Jo. Co tam dělá? Lehnete si a budete ležet. Nejlepší cvičení jsou v leže. Takhle si lehnete. Já vám to ukážu. Takhle dáte nohy. A teď děláte. Roztáhnete nohy, zatáhnete. Tak. Kristova noho, rozumíte, chápete to? Je to vidět? Tak, tak. Potom dáte nohy takhle a zase tak. A to je strašně dobrý, otevřou se vám ty čakry a normálně hubnete, ale to musíte vydržet aspoň tak 5 minut nahoru, dolů, pak zase vyměníte nohy nahoru, dolů a zase takhle. Protože se vám rozhejbou tady tyhle ty stehna, vnitřky stehen, tady tyhle ty třísla, tenhle ten venušin pahrbek, začne tam venuš... Hele, holky, doufám, že máte ještě všichni venušinovi pahrbky. Venušini, venušinácky, jo? Čili pracujte s nima. S tím pahrbkem musíte pracovat, jo? Mně přijede tady z Deutschlandu jeden, ten s tím pahrbkem bude tak pracovat, že se z toho normálně fakt už já to nechci, mě to nebaví. Já vám můžu říct, mě to nebaví. Když mi někdo chce sahat na můj venušinin pahrbek. Jo, takže takhle to vypadá, tak to máme lepší úhel, takhle dáte nohy k sobě, jo, takhle a takhle děláte tak, ale lehnete si u toho, a takhle děláte, raz, dva, ale protože tohle to nedáte až dolů, ale když dáte takhle ty nohy, tak je dáte až dolů, takhle hezky, a to děláte docela dlouho, ne, že se na to vyserete po 30 vteřinách, děkuji, a potom vám ukážu něco, a to, takhle si dáte nohu, tuhle druhou taky takhle si dáte, jo, já nevím, jestli to uvidíte. A teďka takhle, s těma nohama takhle, si lehnete, rozumíš? Tak, je to vidět?
Vypadáte tak trošku, jako kdyby vám amputovali nohy a krásně se vám napnou tady tyhle ty napnelizmy. A vy takhle dýcháte, rozcápnete se po zemi. Já to tady mám věčně rozcáplý, abych se mohla rozcapovat. Jo. A Káťa říkala, že bude cvičit, no tak ani hovno. Káťa toho nakecá. Jo. Takže takhle. Jednoduché a uvolňující. No, já jsem sexuální. No, svíčku nedělám, to není potřeba. Jo, pahorek. Jo, pahorek, já myslím pahrbek. Za měsíc. Je, paní Monopsi, jedete až k nám. No, to by bylo hezký. Tak to by bylo hezký. Okna. Okna mi těsní, no. Takže takhle. No a takhle to vypadá. Ježišmarja, já už vysílám zase hodinu. Se mě to tady ptá. Furt se tady Ach, jo. Takže takhle to vypadá. Tohle je strašně příjemné cvičení. Se takhle rozcáplí. Tak. To je příjemný. Takže já se tady s váma... Paní Mono, přijeďte. Určitě, to budu moc ráda. Jo. Takže tak. Já mám dost pohybu s mým Francouzem. To si myslím. Vy musíte mít vykloubený kyčle, hele, normálně každý den až... Ne, ani to nechci vědět. Ani to nechci vědět. Tak se dobře rozcvič, až přijede šamstr. Přesně, heleď. Já nevím, já mu budu muset říct, aby už nejezdil. Mě to nebaví. Mě to nebaví, holky, mě to nebaví. Fakt jako ono. A takhle si ležíte a normálně si užíváte, jak je to krásný a že se vám ty svaly takhle horní tady takhle a na tu vaši celulitidu, jo, no to vůbec potřebujete, na tu celulitidu to tam trošičku jako. Jo, čili bojujeme proti celulitidě. Takže, už je u vás 2 roky, Kriste Bože, paní mámo, vy jste na mě, paní mámo, vy jste na to zapomněla, padla papi papa. Stejně košile má něco do sebe. Já vám řeknu, hele, Káťo, košile má něco do sebe. To byly košile, tohleta košile už byla v tašce, kterou jakože budu dávat někam jakože pryč, ale ne, já budu nosit košile, je to fajn. Takže košile jsou top, přesně tak. Já se loučím, protože jsme tady už zase hodinu a ono to tak úplně stačí, ta hodina, protože díl jak hodina se ty lidi stejně neumějí soustředit. Viď, Káťo, tak nedám nohy ani náhodou, dáš. Hezký večer, paní Mono, to dáš. Budeš muset, čau, ahoj, čau, dobrou noc, nic, krásný večer, čau.